Zlatě, zdraví vás Robert Záruba a Petr Vichnar. Dnes se můžeme těšit na náramné utkání mezi Spartou a Kladnem. Tým se zmocnil puku. Jeden na jednoho. Střílí! Vlastan! Pálí! Linka má puk. Neprošlo to, zblokovaná střela. Tenkrát se zmocňuje puku. Moment. No. Dobré. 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 Nevím ještě. Dobré. Čau. Tam se zastavil střelu. Opět zastavil střelu. A zase to vykryl. Spálí. A je tam. To byl Alerik Vigo. Jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak ho tam pošle puk. Sparta is the best. Na první gól jsme nemuseli dlouho čekat. Ani jak mě to nepřekvapilo, tenhle tým našel slabinu a neváhal jí okamžitě využít. Jelon! Tvrdý kolec, na puk se vrhl, Dolínek nahodil puk do útočného pásma. Posílá puk dál! Byla zastavena před brankou. Cílí. Tým Sparty se dostal k puku. Kábery ukázal mršnou lapačku. Ostrá rána. Znovu zásah. Zázrak Peprleho. A máme tu hazování. Hazování vyhrává Kladno. Nasadil svižnou ránu. Zachytává střelu. Peprle vyrazil betonem. Tak se opět začíná. A potom zůstává na holibech. Obral soupeře o puk. Cílí backendem. Zblokovaná střela. Na kotouč se vrhá Krejčí. Tvrdě střílí. Dát svému soupeři náskok o dvě branky takhle brzy, to bych jim nezáviděl. Dobrá práce brankáře. Bude se vhazovat. Tvrdě napálil puk. O, zvoní tyč. Posílá prudkou střelu. Zablokovaná střela. Vypálil puk. Střílí puk na bránu. Jánský přebírá volný kotouč. A puk má Krejčí. Těžká střela. Obrana blokuje střelu před brankou. Úder bokem.
hodí výstup na bránu. Pálí. A tady je Ivan Majeský. Ivan Majeský. Řegořek. Čili na bránu. Rozhodčí ponechává výhodu. Skvělý zákrok Peprleho. Ton dostal trestné minuty za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Slovenský tým teď zahraje svou první přetřelovku, takže uvidíme, jestli se připraví náručan Sparta. Dostává první přetřelovku. Je minuty za krosček. Sebevědomí a budu mít větší naděje při dalších přetřelovkách. Se sjíždějí na vhazování. Vhazování vydává Blatno. Tenkrát se dostává do postavení mimo hru. Zbyteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetině a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou. Dává celému zápasu šťávu, neustále zásobuje útočníky přihrávkami a vsadil bych se, že by neváhal ani vrhnout se do útoku. Pálí Beckenden! A díky tomuto zákroku golmana jsou před koncem první třetiny stále na dosah vyrovnání. Je volný! Sparty s pukem. 2-1. Cílí puk na bránu. Kladenský tým přidrží puk. Rozhodčí bude nutřovat. Skvělý zásah Peprleho. Filip, si půjde odpěkat trest za nedovolené bránění. Pokud některému protihráči přijde nestačíš, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Dvě minuty za nedovolené brány. Do konce první třetiny. Tona. Šla prudkou střelu. Kladenský tým má puk pod kontrolou. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Blatno. Čas vypršel a první třetina je za námi. S golovým stavem 1-0. Zpátky u dnešního zápasu. Oba týmy nám už dnes předvedly své slabiny. Teď uvidíme, který tým toho dokáže patřičně využít. Patera vyhrává hazování. To je offside. Tohle je hráč, který je schopný otočit zápas. Když jde do tuhého, je výborný střelec a umí se prosadit soubojí. Dává do toho celé srdce. Hazování vyhrává Sparta. 2-1, cílí puk zleva. Za Spartu hrám jen proto, lebo Sparta je můj oblíbený tým. A ještě k tomu Praha. Cílí
neprošlo to, zblokovaná střela. Čili, se vrací střela, aby se vrací střela, aby tu, není v oslabení. Tak jsem si nemal jiný tým jako vybrat. Jiný jsem jiný tým kapitky. Růžička převrhá po volném puku. Silas. Rychle střílí. Dává gol. Ve druhé třetině mají náskok v obraně. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Pokoušeli se co nejrychleji zvýšit svý náskok a právě se jim to povedlo. A pokud nezačnou zahálet, zbytek druhé třetiny pro ně bude mít hladký průběh. Rychlá střela na bránu. Gól zabránil skvělý zákrok Káberik. Rozhodčí je připraven hodit puk. Zná backendem. Tým Sparty se dostává ke kotouči. Kábery zastavil střelu vyrážečkou. Tuhle střelu také chytil. Golman drží kotouč. Zatím má za dnešek na svém kontě jednu asistenci, ale i to někdy stačí k rozehrání. Přesně tak, jeden bod často spustí lavinu dalších. Je za brankou. Puk je pryč z pásma díky vyhození Černoška. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Tým Sparty předvádí parádní akci, prostý jako o život a díky tomu mají hru pod kontrolou. Mají výjimečný talent, vědí jak si najít dostatek volného prostoru a správně ho využít. Stílí puk na bránu. Rakůnek. Úder bokem. Vystřelil z místa před brankou. Tým Sparty získává puk. Kábery předvedl neobyčejný zásah. A tohle je zakázané uvolnění. Výteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetině a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou. Dávat. Zásobuje útočníky přihrávkami a vsadil bych se, že by neváhal ani vrhnout se do útoku. Pálí! Kábery pokryl celou betonem. Je za brankou. Přílí zápěstí. Přílí! Kábera předvádí krásný zákrok lapačkou. Pok přebírá soupeř. A máme tu offside. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Sparta. Rychle pálí. Tým Sparty má kotouč. Růžička se pokusila vyhozet neúspěšně. Kábery drží puk příliš dlouho. Zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Pálí s příklepem. Janský zbírá puk. Cílí puk na bránu. Upřískává Růžička. Kábera si nechal puk pro sebe. Tohle je specialista na hru na modré čáře. Nejenže tou svojí skvělou střelou často skóruje, ale jen svou přítomností na ledě budí respekt. Rozhodně se nevyplatí ho podceňovat. Hazování vyhrává Blatno. Patera, náraz. Tyčák se zmocňuje puku. Rozhodčí ponechává výhodu. Vypálil dělovku zleva. Tenkrát je vyloučen z hákování. No nevím, Roberte, nejsem si jistý, jestli si za tohle zaslouží trest. Bylo to celkem subjektivní vyloučení.
Sparty se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale jasné, že se dočkáme k dalším. 62 a hloub do šadu. 2 minuty zabránění mehře. Hákovák. Krejčí. Posílá tělovou ránu. A neohroženě zastavil tu střelu. Dostal ho Krejčí. Nasadil svižnou ránu. Tým Sparty, pápu, tým státa, zavinil offside. Připravují se na vazování. Pech získal puk. V lize není mnoho hráčů, kteří by si dokázali tak rychle poradit s hrotnými situacemi jako tenhle člověk. Stimuluje ho tlak, Roberte. Rozhodující zápas. To je pro něj motivace. Vazování vyhrává Pátno. Černošek vyhodil puk od branky. Flipa. Přerušil souhru soupeře. Pálí na bránu. Obránce zastavil střelu. Poslední minuta. Hrajte druhé, třetí. Zelba. Rastýný gól během přesilovky. To byl jaký gól? Pěkně. Vazování vyhrává Sparta. Rychlá střela z bodu pro vazování. Kladenský tým se zmocnil puku. 2-1. A to je pro tuto třetinu všechno. Po 40 minutách hry máme stav 3-0 a před sebou přestávky. To jsou borci toto. Spartan, já. Uznávám jich. Kaj ještě dáš pohrám? Nemá to číslo tam nič. Začíná poslední třetina a tu také poslední možnost vyrovnat skóre. A máme tu hazování. Patera. Vstřelil puk. Pálí! Kladenský tým má kotouč. Přílí puk na bránu. Kladenský tým s pukem. Pacera. Zachytil puk. Přílí puk na bránu. A tady je Ivan Majeský. Nedaří se mu vyhodit puk ven ze třetiny. Tým Sparty se dostal z puku. Cílí na bránu. Umstáta. Opět cílí. Majeský v akci. Vystřelil. Střela zastavená před brankou. Rychlá střela. Zblokovaná střela. Ve středu. Vypálil puk zprava. Tým Sparty si bere kotouč. Cílí puk na bránu a drží moc dlouho. Kladenský tým bude muset víc střílet na branku, jestli se chce udržet ve hře o vítězství. Když prohráváš, nemůžeš si dovolit hrát decentní hokej. Strategie je prostá, nahodit puk v brance, vybojovat a skórovat. Tudí dává signál pro hazování. Hazování vydává Platno. Nepodařilo se mu přihrát. Přímý puk zleva. Obrana blokuje střelu před brankou. Prostá rána. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Tým Sparty se dostává ke kotouči. Go!
chování pro Vatera. Sparta dostává trest číslo 91, 2 minuty Sparta zavolené bráně. Krásný hokej města. Střela na bránu, obránce zastavitou, perfektní práce, Kábera a potouč má Sparta. Předvádí kanonádu, nedokázal přihrát spoluhráči. Vzdává se puku. Potom získal Hlinka. Posílá puk na branku. Pálí puk na bránu. Kábera přinechal puk pro sebe. Tady vidíme začínajícího mladíka, který se v hokeji vyzná překvapivě dobře, nemyslíš, Petře? Každopádně ukázal, že má talent a navíc má cit pro hru. Kanadský tým opět neproměňuje, právě končící třetí přesilovou hru. Na puk se vrhá Břegořek. Pálí na bránu. Lužička. Jeden na jednoho. Pání puk čísilou. Jeden na jednoho. Celý puk bodu pro vazování. Kotouč za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Bude se vhazovat. Stelu. Drago přerušuje kombinaci soupeře. Pistel zvoluje, dává gól a zvyšuje stav na 3-1. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Nevadí. Nevadí. Tak to máme vyhraté. Tech získává puk pod kontrolu. Předem. Rychle střílí. Chábery zastavuje střelu lapačkou. Rychlá střela. Vystřelil tu. Zákrok Chábera. Nechal si puk pro sebe. Hráči se týždějí na vhazování. Posílá dělovku. Chábery vyraz. O, zvoní tyč. A další střela. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Je vyloučen. Za krosček. Sparty má za sebou jednu úspěšnou přesilovku, teď čeká druhá, uvidíme. Rychle pálí, udržel tu moc dlouho. 2 minuty za krosče. Se opět začíná. Gregořka. Bere puk do útočného pásma. Flipa, se vrhá po volném puku. Posílá puk rychle dál. A posílá puk do prázdné branky. Puk si bere Sparta. Střelil puk a blokuje stylu. Perfektní práce. Zachycení přihrávky. Pálí tvrdou stylu.
Nechal si puk pro sebe. Tomuhle porci stačilo pár pokusů a protlačil puk do branky. Vy chceš být členu týmu užitečný jako útočný, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jim dokáže. Nejúžitečnějšího hráče zápasu, číslo 23, Lukáš Pech. Ale Sparty, vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Višnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.